Děkuji, pane místopředsedo, a tady je moje druhá interpelace, kterou jsem opět dal na několik představitelů vlády, na ministra financí, na ministra spravedlnosti a na premiéra. Proč? Protože zase se to týká vlastně oblastí, které přesahují dva rezorty a kde vzniká nějaký problém. Jde o zastavování marných bagatelních exekucí. Je to z minulého volebního období můj pozměňovací návrh, jehož cílem bylo vyčistit ten nános z minulosti z hlediska počtu exekucí a to, že i kvůli bagatelní částce tam v tom lítali lidé i třeba po několik let nebo dokonce desítek let. Takže zastavování marných bagatelních exekucí, které se děje na rozdíl od milostivého léta automaticky do výše 1500 korun, sebou nese náklad ze státního rozpočtu. To znamená, něco dostane věřitel a nějakou odměnu dostane exekutor, ale vyčistí se to pole. Nakonec se ukázalo, že i přesto, že to marketingově bylo méně komunikováno, protože ono se to těžko vysvětluje, zastavení bagatelních marných exekucí na rozdíl od milostivého léta, tak počet těch zastavených exekucí jsou statisíce. Ale to samozřejmě nese mandatorní výdaje pro stát. A já se chci zeptat, protože minister spravedlnosti si tuhle stěžoval, že nemá ty prostředky na tohleto zastavování. Já jsem dokonce s Zuzanou Ožanovou, která už tady interpelovala pana ministra financí, měli jsme pozměňovací návrh na letošní rok, aby se tam ty peníze na tohleto zastavování dali, protože ten mandatorní výdaj a je to přece jenom transparentnější, než aby se tam dodávali v průběhu roku, protože se s těmi výdají dá předpokládat, dá se s nimi počítat. Takže jsem se chtěl zeptat pana ministra financí, jaký je tedy aktuální stav, jaké jsou náklady a jestli ministerstvo financí nenechá ministerstvo spravedlnosti na holičkách. To je taková řečnická, protože samozřejmě nenechá, protože to je mandatorní výdaj. Pane ministře, požádám vás o odpověď. Prosím. Tak začnu stejně jako pan poslanec Nacher, je to druhá interpelace, ale obsah je úplně stejný. Takže začnu obecně, zopakuju to opakování matka moudrosti. Ty mandatorní výdaje neplatí anonymní stát, ani anonymní státní rozpočet, ale platí ho daňoví poplatníci neboli občané. Takže na zastavování marných i bagatelních exekucí se skládají sousedy těch, kterým jsme umožnili, aby byly zastaveny ty bagatelní či marné exekuce. To jenom pro vysvětlení, se si tak anonymně říká, že státní rozpočet či stát, aby jsme si toho byli vědomi. Je to výdaj, který je mandatorní, takže tak, jak říkal pan poslanec Nacher, nemůže být spor o tom, zda se uhradí nebo neuhradí. Není to předmět vyjednávání, prostě se uhradí jako všechny mandatorní výdaje státu. Je to problém taky, že se to těžko predikuje. Já už jsem o tom debatoval s paní poslankyní Ožanovou. I kdyby ten váš pozměňující návrh prošel, tak stejně bychom museli přijmout rozpočtové opatření. Problém existuje taky v tom, a na to jsem už měl málo času v odpovědi na první interpelaci, jak se vlastně, jak fungují rozpočty v soustavě soudů. Protože v tomto roce vidíme, že na některých okresních soudech už ty peníze jsou vyčerpány, které byly přidány, na jiných ne a nedájí si ty peníze převést jednoduchým způsobem. Jenom připomenu, že vzhledem k tomu, že se to těžko predikuje, tak i v předchozích letech se postupně navyšovaly proti schválenému rozpočtu tyto zdroje. V roce 2022 to bylo 400 milionů, v roce 2023 to bylo poprvé 557 milionů a podruhé 360 milionů. Včera o tom jednala vláda. Vláda přijala usnesení, kterým se zvyšují mandatorní výdaje a posiluje se kapitola ministerstva spravedlnosti na bagatelní exekuci o 65 milionů. A na marné exekuce 636 milionů, což dokupy 701 milionů korun. Je to včas, žádný problém nenastal. Právě k takovýmhle věcem slouží například vládní rozpočtová rezerva, aby se ukáže, že průběh je jiný, rychlejší, nebo v tomto případě se ty peníze
uvolňují. Není to tak, že by ministerstvo financí nechalo na holičkách ministerstvo spravedlnosti? Já vím, že to bylo obrazně. To je rozhodnutí vlády jako celku, logicky, vzhledem k objemu těch prostředků. Není to v kompetenci ministra financí, ale na té vládě to prošlo vlastně jednoduše, protože to jsou opravdu mandatorní výdaje. A protože ještě mám čas, tak můžu říct, jak se v této oblasti pohybuje ministerstvo financí, abychom měli představu, kolika případů se to týká, tak u bagatelních exekucí ministerstvo financí eviduje nižší jednotky takových exekucí méně než 10, které byly v našem rezortu. Méně než 10. Co se týče těch malých exekucí, tak se jedná všem pohledávky souvisí s bývalou agendou Fondu národního majetku České republiky, České konzultační agentury, respektive střediska cenných papírů, nebo o pohledávky z titulu nákladního řízení, které vyplynuly ze soudních sporů. A pak samozřejmě tuto oblast řešil i správce daně, finanční správa, když se jedná o ty bagatelní doplatky, a tam je třeba říct, že taky postupujeme z hlediska hospodárnosti, že v mnoha případech bagatelních nedoplatků vůči finanční správě jsou vyšší náklady než potenciální výnos, a pak se takové pohledávky vlastně odepisují, protože by to nedávalo ekonomický smysl pro stát. Děkuji. Já vám děkuji. Pane poslanče, vaše doplňující otázka, prosím. Já děkuji panu ministrovi financí. Ty počty, to je zajímavé, to mě překvapilo, protože třeba vím, že pražský dopravní podnik měl u marných bagatelních exekucí zastavil 80 tisíc. To je jenom jedna firma, jeden podnik. A to ještě díky tomu nastavení těch 1500, když ta pokuta je 1500 a ta samotná jízdenka je 24, takže tam nespadly desítky tisíc. Tohle to prostě vycházelo, to číslo vycházelo z nějaké zkušenosti ve své době. Takže to děkuju za ta čísla. Pokud jde o ten návrh, který my jsme se Zuzanou Ožanovou dali, protože my jsme vycházeli z těch vlastně rozpočtových požadavků jednotlivých rezortů, včetně ministerstva spravedlnosti, kde právě bylo, že jim chybí, teď mě nechytejte za slovo, 350, 500 milionů korun na to zastavování marných bagatelních exekucí, proto my jsme to z toho rozpočtového listu dali a dali jsme to, že to veme z vládní rozpočtové rezervy, tak, aby to vlastně sněmovna schválila jako pro rozpočet pro rok 2024, aby se to nedělalo uprostřed roku z hlediska určité transparentnosti a možná i osvěty, aby to fungovalo. Ale děkuju za odpověď. Děkuji.